Letec. Román od jednoho z nejlepších současných ruských autorů. Kde to jsem? Na nic si nevzpomínám. Doktor mi doporučil, abych si každý den zapisoval střípky mých ztracených vzpomínek. Pomůže mi to tak zjistit, kým jsem byl. Od autora bestselleru Laurus, oceněného prestižními cenami Big Book a Jasná Poliana. Vybavuji si knihu Robinson. Dva malé letce, chuť vodky, mou první lásku, revoluci a ty zpropadené potravinové lístky. Podle časopisu Forbes, nejočekávanější ruský román roku. Jak je ale možné, že si tak živě vybavují věci, které se staly téměř před 100 lety? Letec. Brilantní příběh o muži, který toho prožil mnohem víc, než si pamatuje.